Hezký den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Na numerologii vsadili v Hradci Králové. 22.2.2022 úderem jak jinak než 2. hodiny odpolední začala stavba nového multifunkčního stadionu. Lidé v krajském městě ho toužebně vyhlížejí desítky let. Naše úsilí k tomu směřovalo 3 roky a jsem rád, že nebylo vyvíjené nadarmo. Snad se za rok a něco dočkáme hotové stavby, dočkáme se prvního výkopu ve středovém kruhu a myslím si, že se na to všichni těšíme. Stavební firmy v příštích dnech na stavbě vztyčí 4 věžové jeřáby, pomocí kterých postaví hlavní nosnou konstrukci. Nejenom jako hejtman, ale jako bývalý fotbalista jsem moc rád, že se dočkáme už brzy fotbalového stadionu, multifunkčního stadionu, který si myslím, že nejenom já, ale mnoho hradeckých fanoušků si vysnělo už dávno. Na stadionce na podzim vrátí charakteristická lízátka. Stožáry s osvětlením jsou po podrobném průzkumu v pořádku a budou sloužit i v nové aréně s kapacitou 8000 diváků. Konečně po těch mnoha desítkách let se podaří dostavit stadion, už tomu opravdu věříme, že se podaří. No a naším úkolem je hrát ten fotbal tak, aby jsme ho odvírali v první lize. Máme velkou motivaci a věřím, že to bude fotbalový stadion nejen pro Hradec, že to bude fotbalový stadion pro celý východní Čechy. Stadion by měl být hotový na jaře příštího roku. Zázemí poskytne i dalším sportům, kulturním nebo jiným společenským akcím. Patrik Andejsek, televize V1. V polovině března začne stavební firma s rekonstrukcí křižovatky Fortna v Hradci Králové. Rozsáhlé práce se dotknou také přilehlých autobusových zastávek a proto bude místo od dubna až přibližně do konce roku 2022 pro motoristy zcela uzavřené. Přibližně v květnu se také městské technické služby vrhnou na nedaleký Moravský most, který vyžaduje opravu. Rekonstrukce křižovatky vyjde na více než 50 milionů korun. Za most zaplatí město dalších více než 20 milionů. Pokud jste z Hradce Králové a už jste se vrhli do jarního úklidu, po kterém máte přebytečné harampádí, tak dobře poslouchejte. Hradecké služby začnou 12. března s mobilními svozy určenými pro nadměrné a nebezpečné odpady. Až do 9. dubna obslouží celkem 92 stanovišť po celém městě. Harmonogram je na webu města. Důležité je, abyste odpad na místo nosili jen v termínu svozu. Zároveň, pokud vyhazujete třeba zbytky chemikálií, řekněte pracovníkům, o jakou látku se jedná. Do mobilních svozů nepatří zeleň, stavební suť, pneumatiky ani běžný domácí odpad. Na hradeckém magistrátu od úterý vleje ukrajinská vlajka. Město tak symbolicky vyjadřuje podporu zemi, jejich celistvost a svrchovanost uznávanou mezinárodním právem narušuje Ruská federace. Na Ukrajině máme naše partnerské město Černigov, kterému chceme vyjádřit podporu a já se samozřejmě pokusím spojit se starostou Černigova a nabídnout mu naši pomoc. Na radě města jsme se prakticky jednomyslně dohodli během několika minut, že Ukrajinu podpoříme. Česko se propojilo s Ukrajinou. Prostřednictvím videomostu letěly písničky mezi 1000 mil vzdáleným Hradcem Králové a Poltavou. Společný dvojkoncert českého a ukrajinského sboru proběhl díky online streamu navzdory vzdálenosti 1600 kilometrů mezi Poltavou a Hradcem Králové. My jsme měli za úkol zaspívat jednu písničku z repertoáru té Kozy Derezy, z toho ansamblu poltavského. Tak oni nám dali schválně složitou písničku, která má tam prostě takový refrén, takový strašně náročný na výslovnost. Ale zase jsme jim dali svoji písničku, to je taková hradecká hymna. Českou vám zaspívate okolo Hradce. Okolo Hradce, malé za Hradce, rostlo tam žíruže. Oni se naučili tu písničku a zpívali. Mně přijde, že ještě líp než my. Je velkou ctí takhle spolupracovat s takovým kolektivem. Já myslím, že jako spolupráce se dařila a to je poprvé, ale na další nějaké ty setkání. Co by ne a proč ne? Většina našich projektů samozřejmě je podpořena velvyslanectvím Ukrajiny, statutárním městem Hradec Králové a Královéhradeckým krajem. Příští chystanou akcí budou první sobotu v září Dny ukrajinské kultury v Jiráskových sadech. Pro Východočeskou televizi Jaromír Patka.
A to byla poslední reportáž našeho magazínu. Na viděnou.